Ano, vážení přátelé, hlásíme se z Brandýsa nad Labem, z bydliště pana Leopolda Brašnáře. Pan Brašnář nechtěl riskovat cestu dopravními prostředky, aby nepoškodil něco, co pro nás, pro všechny, už několik měsíců chystá. Poldík Brašnář. Děkuji vás, vítám, pane Brašnáři. Posaďte se, asi si dáte to pouzdro na stůl, víte? Tak radši jo, aby mi na to někdo nešlápe. Pane Brašnáři, pokud vím, vy jste odmítal veškeré nabídky účinkování v televizi, poněvadž jste pro nás chystal veliké překvapení. Mám pravdu? No tak já jsem se rozhodl, že bych se chtěl dostat do Guinnessovy knihy rekordů, aby nás tam bylo víc Čechoslováků, poněvadž nás tam fakticky málo. No, řeknu vám, dostat se do Guinnessovy knihy rekordů, to není jen tak. Jak jste na to, prosím vás, šel? Tak já jsem si v té knize čet a přemýšlel jsem, co bych mohl překonat. Nejdřív jsem chtěl překonat Fina Silvu v nespavosti. Neteř zrovna měla svatbu, 3 dny jsme nespali, tak jsem si řekl, že bych to využil, že bych to protáhl. Uh-huh. Ale 4. den jsem usnul jako špalek. A jak dlouho to vydržel ten Fin? 16 dní a 10 hodin. Uh-huh. To je potom těžký ho trhnout. Kdo ví, co slavil ten. Takže jste to zkusil na jiném poli. No tak pak jsem to zkoušel ještě v síle hlasu. Já mám totiž poměrně silný hlas. To jsem si všiml, vy máte. Manželka mi kolikrát doma říká, když něco řešíme, že řvu jako tur. Ano, takže jste zaútočil na rekord v síle hlasu. No, ten drží nějaký Mills Darden. To je slyšet na 6 mil, tedy údajně. To je skoro 10 kilometrů. My jsme to zkoušeli s kamarádem, Topinka se jmenuje. On je učitelem v lidové škole umění na housle, tam učí. Ten mi taky sehnal tenhle futral, aha, vyřazený. Ano, ano. Housle někdo ukradl, tak mi ho dal. A jak jste tu sílu hlasu zkoušeli? Tak zkoušeli jsme to tady u nás na Labi. Poněvadž po vodě se líp zvuk nese, je, že jo? Topinka si postavil 10 kilometrů po proudu u kostelce stan a já jsem potom tady v Brandýse o půlnoci zařval. A slyšel vás pan Topinka? Neslyšel. Ale slyšel mi pan Kalous. Tam zrovna byl na rybách, já jsem si ho v té tmě nevšiml. Ten mi teda hnal. Ten řval možná silnějc než já. A toho pan Topinka slyšel, pana Kalouse? Neslyšel. Víte, ono tady u nás proto nejsou podmínky. Tady pořád něco rachotí a šumí, to Labe taky nadělá kravál. Možná, že by to šlo v Tichomoří, ale tady... Tak to bylo několik neúspěšných pokusů a pak jste přišel na to, kde jste silný v kramflecích. No tak pak jsem to ještě zkoušel v Ledvinových kamenech. Tam drží rekord jedna Angličanka, skoro 6 kilovej měla. Mě v nemocnici zjistili taky pěkný, tak jsem si řekl, že bych toho využil. Ale pak jsem si všiml, že tam není jméno té Angličanky, ale jméno nějakého doktora, který ho vyndal. Takže jste ho nedonosil. Já se s tím budu tahat a potom tam bude jméno nějakého doktora, který bude mít zrovna službu na sále. Nebo například je vám tam člověk, který má 13 prstů na každý ruce a 12 na každý noze. Tak to u mě potom není žádný umění. Když má někdo takový štěstí, že mu naroste tolik prstů, tak to k tomu rekordu přijde úplně bez práce. Dobře, ale pane Brašnáři, abychom se dostali k vašemu rekordu, co vás na tu myšlenku přivedlo? Tak náhoda úplná. Já jsem, když jsme stavěli ten stan s Topinkou, jo, tak já jsem mu držel tak kolík a on mi praštil do prstu. S kladívkem? Sekerou. Aha, doufám, že tím tupým konce. Tím tupým, ale stačilo to. To mi měli měřit ten dřev tenkrát. K doktorovi jsem s tím musel. Mm. Doktor Mizera se na to podíval a povídá, ten nehet musí pryč. Tak mi to opíchal, aby to zdřevěnělo, že jo. Pak ještě vzal jednoho pacienta, no a potom povídá, tak teď se nedívejte, to bude raz, dva, ani o tom nebudete vědět. Já jsem taky o tom ani nevěděl, že jsem omdlel jako špalek. Aha, málo umrtvené to bylo. Jinej nehet to byl, na druhý ruce. Prosím vás, omluvil se vám aspoň? Neomluvil, akorát mi řekl, pane Brašnář, ten už to taky potřeboval. Tady nedivím, že mu říkáte Mizera. Tak on se tak jmenuje, ale má tady přilehavý jméno, že? To tady ano. Potom, když jsem byl v tom bezvědomí, tak mi vzal i ten správný nehet. A pak, když jsem se probral, tak mi povídá,
Připravte se teď na to, že vám budou dorůstat tak 3 měsíce. Takhle pomalu nechty rostou? Jenže ten nehet na té zdravé ruce, ten rost strašlivě rychle. Ten tedy jel. Už za 3 neděle byl v zástřihový dílce. Doktor Mizera povídal, že tohle to ještě v životě neviděl. Ano, a vy jste si řekl, že toho využijete. No tak já jsem si v knize rekordů přečet, že nejdelších nechtů dosáhl nějaký čínský mnich ze Šanghaje. Jméno neuvedli. Zase. No tak on si vám 26 let nestřihá nechty a pak ani neuvedou jeho jméno. Jak je měl dlouhé ten mnich? Tak ten myslím 57,7. 57,7. Prosím vás, co s takovými nechty mohl dělat? Ať toho úplně ochromilo, ne? No tak s tím se mohl tak akorát modlit. Poněvadž to vás vyřadí úplně z práce. Já mám tady jen jednoho rekordmana, a to na levý ruce. A už 2 měsíce mám neplacenou dovolenou. Pane Brašnáři, teď se dostáváme konečně k vašemu rekordmanovi. Já prosím fotografa, aby byl v pohotovosti. Jaké délky jste dosáhl vy? Tak 59,7. Přesně, ještě včera jsem si ho měřil. No, jestli dobře počítám, přátelé, to je takřka 60 cm. Ano. Mám pravdu. No, tak, pane Brašnáři, ještě než otevřeme pouzdro, prosím vás, je to těžké takového rekordu dosáhnout? Tak hlavně si člověk nesmí okusovat nechty. Bylo jistě. U mě to nejhorší, protože já jsem byl na to od malička zvyklý. Ano. A co životospráva? No tak chce to hodně vápna. Ano, vápník hlavně. To taky, ale hlavně hodně vápna. Já užívám tady to kalcium, je to jako šumák. Aha, rozpustné. Prosím vás, pane Brašnáři, a co vaše rodina? No tak to byla právě ta stinná stránka. Hlavně manželka to proto neměla pochopení, ani co by se za nehet vešlo. Ve vašem případě bych říkal spíš jako zamák, nebo... Ano, ani co by se zamák vešlo. Tak těch nadávek, co já musel slyšet, co tady ani nemůžu povídat. Ani tu nejmírnější? Tak ta nejmírnější byla ty paznechte. No a co v zaměstnání? To mi taky říkali ty paznechte. To je dobře, ale jestli pro vás měli pochopení, pro váš rekord. Tak, taky ani zamák. Já jsem s tím musel dělat opatrně, aby se mi něco nezavřelo za nehet. No a tak oni řekli, ať si hledám jiný místo, nebo ať si aspoň vemu neplacenou dovolenou. Což manželka velmi těžce nese. A vaše děti, jak se na to dívali? No tak pro děti to mělo ten přínos, že poslední dobou, co nepracuju, tak poznali, co je to hlad. Málo který dítě u nás má tu možnost. To je pravda. No, pane Brašnáři, dnes pro vás všechno skončí. Postup bude následující. Prosím fotografa, aby se připravil. My supernehet pana Brašnáře vyfotografujeme, před kamerou ho změříme a snímek potom pošleme do Guinnessovy knihy rekordů do Londýna. Tak pozor, přátelé. Opatrně. No, to je neuvěřitelné. To je, pane Brašnáři, mohl byste dát ten nehet nějak mimo futrál, aby... Já bych ho ale radši nechal ve futrálu. Jenom na okamžik, protože aby diváci... Pardon, doufám, že se mu nic nestalo. No, ten je v trapu. Udělal jste ten snímek? Ne. Já to věděl. Škoda, to jste měl udělat. Přátelé, takhle vypadal, přátelé. Ale ten je z druhé ruky. Jo, pardon. Takhle vypadal. Nejdelší nehet světa. A to stejně nemá cenu, to už mi Guinness neuzná tohle. Přátelé, je docela možné, že pan Guinness naše prvenství nepřizná. Nemá konečně ani zájem na tom, aby nejdelší nehet světa vyrostl právě v malé zemi v srdci Evropy. Ale my jsme ho viděli a vidíme a to už nám nikdo nevezme. Já se velice omlouvám, pane Brašnáři, mě to mrzí. Tady máte vápno. Teď už to stejně nemá cenu. Loučíme se s Brandýsa nad Labem, loučíme se s rekordmanem Poldíkem Brašnářem.